Ahoj všichni, já jsem Karolína z blogu OK Makeup a dnešní video bude vlog, protože vyrážíme na hory do Slovinska k jezeru Bled. Do Slovinska. Jsme teda v městečku Bled, který krásně je, jsme teda ještě neviděli, ale jsme viděli řeky a to jsou úplně blankitně modrý. A teď jsme dorazili hotel a hotel teda vypadá moc hezky. Jsme na cestě nějakých 9 hodin, ale zastavovali jsme ještě v Salzburgu v outletu. Tak jsem dostala, hele, tady jsou zrovna češi, tak jsem dostala baťušek a 2 sluneční brýle, tak mám velkou radost z toho. A máme zatím hezký počasí, tak to vypadá, že se to aspoň dneska zlepšilo, ten hora. Tamhle už je voda. To je sjezdovka, to je taky hezký. A tady tam se máš, jo? Tam máš dobou dálu. Tamhle dozadu se pojedeme podívat na ten kostelíček na lodičce, to je takový ostrůvek, tak dneska už to ale asi nestihne. Tak máme pořád hezky, vyrazili jsme teďka před večeří ještě na procházku. To jezero je úplně modrý, tyrkysový, krásný. A předtím jsme se odpoledne koupali na koupališti veřejným a až teď jsme zjistili, že je tady spoustu jiných koupališť, no, které jsou jako veřejně přístupné a že lidi se normálně koupají i tady jako v takovém lesíku. Je to tady moc krásný, moc se nám tady líbí, ohotýlek je hezký. A mám nový brýle. Asi 9, no ještě není vlastně 9. Půl devátý dorazili jsme na hrad, který je na kopci a zjistili jsme, že nás tam nepustí, nebo že by nás pustili, ale moc bychom toho neviděli. Tak a ještě bychom se zaplatili lístky. Jo, ještě bychom, tak uvidíme, asi půjdeme zítra, no uvidíme, jaký bude počasí. Tak jsme si to takhle vyšlápli na nečisto. Dolu jsme šli teďka po schodech a je to lepší, než to obcházet teda. A Honzik mi nechce prozradit, kolik kiláků jsme dneska prošli, protože ještě nejsme na konci, tak to vám neřeknu, ale autem to bylo nějakých 630 a docela se to dalo, veď nebylo to tak hrozné. Jsme si udělali tu pauzu jednu, pak jsme to dojeli až sem a obědvali jsme až tady, tak to bylo hezký. No a vykoupali jsme se, což teda Honzik nečekal, pak jsme se koupali i na té procházce a to jezero je tady úplně nádherný. Fakt krásný, to určitě doporučuji navštívit. Je to zase trošičku něco jiného než to Celamze a než Hallstatt, ale v Hallstattu jsme byli v zimě, tak to nejde moc srovnávat. A je tady nějaký koncert, koukám, že jsem úplně ve tmě, že mě asi nevidíte, tak třeba se budete trochu bát jako my, protože máme takovou stezku odvahy. Dobré ráno, my už sedíme na snídani, budíček v 5.30 nevyšel, tak jsem vstala v 7 a už jsem si tady dala i jídlo a mají tady krásný sypaný čaj, tak jsem si dala levandulový, snad bude dobrý. Tak ještě takhle dobré ráno, my vyrážíme na soutěsku Windgard, což má být taková hezká, příjemná procházka. A máme to kousek jenom 8 minut od hotelu, tak tam budeme za chvilinku. We'll be right back.
Tak na druhý pokus jsme se dostali na hrad. Jak jsme to vyšlapali po schodech, to je jednodušší, mi přišlo. A mají tady teda krásnou vodu bez větru. Už nám přestalo pršet, tak máme radost. Bez vln teda. No, tak není vítr, že jo. Krása. A teď se jdem podívat na ten hrad. Krásné dobré ráno, dneska máme sobotu a my vyrážíme k Bohyňskému jezeru. Dopoledne má být hezky, tak se třeba i s koupnem. Odpoledne se to má zkazit, ale máme pláštěnky. My jsme dneska stávali docela brzo, protože jsme si mysleli, že je snídaně od 6 a byla až od 7. Tak jsme se byli ještě projít k tomu Bleckému jezeru. Pozorovali jsme kačeny a tak. A teď už máme 8 a těšíme se na výlet. Jsem vám chtěla ukázat, kde jsme dneska byli. Tamhle nahoře, jo, teď to zrovna už není vidět, jo, trošičku. Tamhle takhle nahoře za touhle horou. Ta nám to teďka schovává. Má to necelých 1900 metrů, viď, zlato? Kárka, potřebuje doplnit cukr. Nevím, kolik metrů ještě dolů nám zbývá, ale celkově jdeme z 1880 metrů a dole je nějakých 560. Ten sešup dolů. Nás pěkně bolej palce u noho. Ale procházka je to hezká. Jsme byli vejš, než je ta hora. No, a bylo to vůbec není poznat. Je to hrozně vysoko. Už jsme dole a zvládli jsme to. Tak snad ještě teď pojedem na ten na vodopád a pak se půjdeme vykopat. Myslím si, že jsem trošku spálená za to. Počkej, já se podívám. Trošičku jo, tady takhle. Ale to nevadí. Bylo to super, stálo to za to. Vydali jsme se ještě na vodopád. A nevím, jestli to byl dobrý nápad. Už jsem měla hypo. Tak snad to bude stát za to. Je to prý nejnavštěvovanější vodopád ze Slovenska. Tak uvidíme.
Čeká poslední den, tak zůstaneme v Bledu, vyrazíme na lodičku, pak dáme někde v oběd a pomalu vyrazíme domů a chceme se ještě zastavit na tom vodopádu Perišník. Perišník? Já nevím. Perišník, ten jak jsme tam byli zezadu, jak jsem z toho měla velkou radost, no. Ale bylo to krátký. Tak jsme si počili lodičku a už jedem. Jdeme tamhle na ostrůvek se podívat, jak to tam vypadá. Ale ryby žádný. Koupili jsme pečivo, že budeme krmit ryby. Zatím žádný nevidíme. Rozperdi to. Asi nejlepší, co jsme tu měli takhle. Mm-hmm. No, ještě té banán s čokoládou byl vynikající. Takže nejlepší zmrzlina je na ostrově. Mm-hmm. Vyplatí se zet a stíháme to vůbec, kolik je? Na 3-4 hodiny. Dali jsme se lodičku na 2 hodiny a je to jen tak tak, viď? Tak ještě bez deště. Přijeli do Čech a hrozně prší. Nevím proč, protože když jsme přijeli hranice, tak začalo pršet, tak nevím, co to je za znamení. Ale je tady krásná duha, tak to jsem dlouho neviděla, tak z toho mám radost. Tak jo, tak my jedeme ještě do Budějovic na chvilinku a potom do Prahy. Tak já se s váma loučím a těším se na vás u příštího vlogu. Ahoj.